Ty určitě jsou, když třeba se vám to na závodech nepovede, nebo vřete těžce a pak to prostě nevyjde, nebo když třeba přišly ty úrazy, tak člověk nad tím přemýšlel, ale nikdy to nebylo úplně na hranici, že bych přemýšlela, že bych toho nechala. Dá se tímhle sportem uživit? Ne. Blbá otázka na odpověď. Děkuju pěkně a teď přece jenom ještě jedno velké přání. Do té další kariéry, do těch dalších dnů a měsíců tréninku, hektolitrů potu. Tak nějaké úplně cíle dopředu nemám. Třeba v tomto roce nebo příštím bych ráda překonala český rekord ve skokách. Není k tomu tak daleko a vlastně chystám se na školu do Ameriky, takže tam pokračovat v lyžování a dostat se na nějakou tu světovou úroveň ještě tam. Ještě se zeptám, jak daleko na vodních lyžích toto drobné, milé, krásné stvoření skáče? 40,6 metrů. A teď na závěr poděkování. Já vím, že už bychom nechtěli povídat, ale královna musí. Tak v první řadě bych chtěla poděkovat svým rodičům, kteří mě podporují ve všem, ve škole i v tom sportu. I když to není úplně levná záležitost, samozřejmě trenérům, který mi všechno dali a takovému tomu okolí, který vlastně mě vytahuje z toho stresu, z toho trénování, takže vlastně si užívám i nějakou tu zábavu. Skvěle, děkuji a gratuluji. Dámy a pánové, královna sportu na jeho sezonu 2015, Kateřina Švecová! Místo druhé, Tereza Horáková, místo třetí, David Lupaček v zastoupení tatínka. Ceny předávali...